Já jsem malý, ale dneska máš teda nic. Tak nikdy nesundávejte masku, jo? To je fakt jako důležitý, bolelo by vás to moc. A to samý, když jste pak tady, je tady teď hodně lidí, tak vždycky mít tu zbraň tady za zajištěnou. Ať vám to nevystřelí, ať někoho netrefíte, nebo sami sebe. Nestřím po tobě. Oh, se roztřískala o ten. Já je hrozně skrop, to tady na týždí, to je poslední. Cože? To je hrozně skrop, já jsem podle mě oba dva trefil, nebo oba dvě. Vojtíšku! Prosím tě! Pojď, já si ji takhle po tebe vezmu, jo? Dáme to někam jinam. Nemáš tam uvodit? To bylo přes celý a pak jsem trefil ještě někoho, ještě. A to bylo od zdi tam. Thank you.
okay, běž takhle do zádu, přímo za mě, tamo za tu zedi. Rameno. Viděl jste mě, jak jsem to obíhal, paní Sofie? A tak peníženka ta už není. Paní učelko, prosím. Sorry, nějak se ztratila. Kde? Nahoře. Někdo něco? A tohle je hezký telefon, to se mě moc líbí. Tak 6.
Zásah. Už, konec! Nevadí, hezky, hezky. Tyvo, já jsem tam byl normálně na střelnici, jsem myslel jsem. Last man standing.